Moje a tvoje poprvé s ICM. Dělenice poprvé je jako vstupovat do úplně nového vesmíru. Všechno se zdá velké, neznámé, trochu vzrušující a trochu strašidelné. Udělat první krok do neznáma to dá kuráž. Ale stejně jako by kosmonaut neletěl do vesmíru bez přípravy, nevstupujte ani vy do světa sexu, dokud se na to necítíte doopravdy připravení. Vždyť nakonec není kam spěchat a čím víc toho člověk ví, než s tím začne, tím spíš se vyhne spoustě nepříjemných nebo trapných situací. V tomto videu se krátce dotkneme všeho, co se týká každého poprvé. Pokud byste měli další dotazy, neváhejte se zeptat vašeho učitele nebo učitelky. A pokud byste si hledali informace sami na internetu, je to fajn, ale dávejte si pozor, kde informace vyhledáváte. Ne všechno, co je na internetu, je vždycky pravda, ale to už sami určitě víte. Alice, už je ti 15 let. To je právě věk, od kterého můžeš mít legální pohlavní styk. Ačkoliv není kam spěchat, chtěla bych si s tebou popovídat o věcech, které se týkají sexu a všeho kolem něj. Úplně nejdůležitější je, abys k sobě byla upřímná. Vážila si sama sebe a dělala jen to, co je ti příjemné. Nenech se k ničemu tlačit a k ničemu netlač ani svého partnera. Hele, Erik, ideální bude pobavit se i s ním. Máte se rádi, tak je přirozené, že se jednou budete chtít milovat. Ale počkejte, až to budete chtít oba. Průměrný věk, kdy Češi začínají se sexem, je až kolem 17 let. Víte, důvěra je ve vztahu to nejkrásnější. Mluvte spolu otevřeně a cokoliv se svěříte, uchovejte mezi sebou. Tak se spolu budete cítit v bezpečí. A protože už s Erikem přemýšlíte o svém poprvé, je na čase zajít si také na gynekologii a pobavit se o ochraně. K gynekologovi si můžeš zajít kdykoliv, kdy máš nějaký problém nebo obavu. První návštěva není omezená věkem ani zkušenostmi. A ničeho se neboj, gynekolog je doktor jako každý jiný. Na první prohlídce tě vyšetří a popovídá se s tebou o vhodné antikoncepci. V dnešní době máš na výběr z velkého množství možností. Pojďme se na ně podívat. Podíváme-li se na antikoncepci, zjistíme, že existuje hormonální a nehormonální. Nejznámější formou hormonální antikoncepce jsou pilulky, které žena bere jednou denně. Další možností je náplast, která se lepí na dobu jednoho týdne. Existuje také tyčinka, která se zavádí pod kůži na paži na dobu 3 let. A to jsou jen 3 z nejznámějších možností. Hormonální antikoncepce má svá pro i proti. Na jedné straně je velmi spolehlivá a s její pomocí se dají řešit různé problémy, například s nepravidelným menstruačním cyklem. Na druhé straně tyto umělé hormony ovlivňují naši psychiku a tím prokazatelně třeba i výběr partnera. A jako někomu zdravotní problémy vyřeší, jinému je může způsobit. V některých případech může dlouhodobé užívání antikoncepce způsobit i neplodnost. Nehormonální antikoncepcí je například klasický kondom nebo tzv. Spermicidy ve formě čípku nebo krému, ty znehybní spermie, které se tak nedostanou k vajíčku a tím se zamezí otěhodnění. Další možností je také tzv. Přerušovaný styk, kdy muž před vyvrcholením vyjme penis z pochvy. Této možnosti však příliš nedůvěřujte, nejenže je nespolehlivá, ale navíc vás nějak neochrání před pohlavními chorobami. Proti těm vás vždy spolehlivě ochrání pouze kondom a ideálně také pohlavní styk pouze se stálým partnerem, se kterým jste si věrní a za předpokladu, že jste oba zdraví. A když už jsme probrali ochranu, pojďme se podívat také na samotný pohlavní styk. Ten běžně probíhá ve 4 fázích, těmi jsou vzrušení, plato, vyvrcholení a uvolnění. Ve fázi vzrušení se tělo připravuje na styk a u muže dochází k erekci. Vyvrcholení, tedy orgazmu, muži často dosahují rychleji než ženy a mají při něm takzvanou ejakulaci. Ženám to často trvá déle, ale za to mohou mít delší či i mnohanásobný orgazmus. Důležitou součástí pohlavního styku by měla být předehra, což před prvním stykem platí dvojnásob. Dejte si čas na mazlení, tak se oba uvolníte a připravíte. Opět není kam spěchat. Ženy mohou po prvním styku krvácet kvůli poškození panenské blány. Tomu však dojde zhruba v 50% případů. Polovina žen tedy po sexu vůbec krvácet nemusí, ačkoliv to opravdu bylo jejich poprvé. A co dělat v případě, kdy po styku máte pocit, že mohla selhat ochrana a vám hrozí nechtěné těhotenství? Nepanikařte, zajděte si do lékárny a požádejte o takzvanou pilulku po. Ta zabere maximálně do 72 hodin od rizikového styku a stojí zhruba 400 až 800 korun. Rozhodně to tedy není levné řešení, není ani příliš zdravé, že nemůže rozhodit menstruační cyklus a způsobit nevolnost. Berte to tedy opravdu jako nezbytnou možnost, nikoli jako pravidelné řešení.
Ale hlavně nezoufejte. Někdy se to stát může a hlavně je, když to spolu vyřešíte v klidu. A tak jsme spolu bezpečně proletěli vesmírem jednoho poprvé. Nic si z toho nedělejte, jestli jste z toho ještě stále trochu nervózní. To je normální, vždy když děláme něco nového, nahání nám to trochu strach. Důležité je hlavně pamatovat na ochranu. A ještě důležitější už je jenom to, abyste se do ničeho netlačili a dělali pouze to, co oba partneři opravdu chtějí a v čem se cítí bezpečně. Pokud máte další dotazy, obraťte se na svého učitele nebo učitelku. Já už vám jen popřeji hodně štěstí.